Na poslední třetinu letošního roku připravila Frenštátská knihovna několik tvořivých workshopů. Prostor Idealabu, ve kterém probíhají tvořivé workshopy, vlastně vznikl i se záměrem, aby tady probíhaly tvůrčí aktivity a taky vzdělávací. Ale začali jsme teda od září se sérií tvůrčích workshopů. Dostali jsme i doporučení na lektorky, s kterými jsme tady navázali spolupráci. Nejprve se vytvářely výrobky z papírových plat od vajec. Poté se šily čepice a nákrčníky a vyráběly se i vánoční věnce z pufy příze. Poslední setkání bylo zaměřené na vánoční ozdoby a dekorace. A je to převážně z recyklovaných materiálů, jelikož knihovna má spoustu starých knih, které už se neupotřebí a jsou zničené, tak aby jsme je ještě nějak využili a to kouzlo Vánoc si myslím, že k ním patří. Takže se snažíme pokud možno co nejvíc ozdob vymyslet právě z těch knížek, ať je to trhané, stříhané, lepené, cokoliv. Hvězdy, stromečky, andílky, potom samozřejmě můžete ještě vidět ve výsledku a mimo jiné taky z toaletních ruliček, papíru, které má taky doma každý spoustu. Knihovna hodlá pokračovat s pořádáním podobných akcí i v novém roce. Po novém roce bychom rádi pokračovali dále. Vlastně se po každém workshopu ptáme i návštěvníků, o co by měli zájem, takže podle toho budeme plánovat další workshopy. Kromě tvůrčích workshopů ještě také kroužek 3D tisku pro děti a nově i robotiky a základy programování. K tomu máme vlastně k dispozici takové jednoduché roboty a sehnali jsme i novou lektorku, která se tady tomu bude věnovat. Kroužky budou probíhat každé druhé úterý co 14 dní a jsou určeny pro děti od 6 let. 3D tisk začne ve 14 hodin, robotika pak od 16. hodiny.